Dámy a pánové, dovolte mi u dalšího dějepisného videa, ve kterém se podíváme na první polovinu historie starověké Mezopotámie a blízkého okolí. Ještě než začneme, bych rád připomněl, že máme Twitter, kam skoro denně přidáváme spoustu zajímavých věcí, takže pokud nás tam ještě nesledujete, co nejdřív to napravte. A teď už zpátky k Mezopotámii. Všechny z prvních civilizací se z praktických důvodů formovaly v údolí řek. Pravo teď máte odkaz na Egypt, který se rozkládal v údolí afrického Nilu. Pak to byla civilizace v údolí Indu v Indii a později i kolem Žluté řeky v Číně. Úplně první rozvinutou civilizaci bychom ale museli hledat mezi řekami Eufrat a Tigris, které tečou Blízkým východem a ústí do Perského zálivu. A protože spojení mezi řekami se řečně řekne Mesopotámia, nazýváme tuto oblast Mezopotámie. Říší a kultur se tu vysídalo několik, a my se na ně podíváme chronologicky, tak jak se postupně objevovaly a zanikaly. Poprvé se tu lidé usadili už 10 000 let před naším letopočtem a o 2000 let později se tu rozvinulo zemědělství. Mezopotámie byla úrodná, ale suchá. Skoro tu nepršelo a voda se sem dostávala dvakrát do roka, a to rovnou v podobě záplav. V takových podmínkách by se pěstovalo obtížně. A taky místní osadníci brzy začali stavět zavlažovací kanály, bazény a různé přešerpávající systémy. To samozřejmě vyžadovalo organizaci a spolupráci většího počtu lidí, a tak se začaly tvořit nejprve městské státy a pak i celé říše. Prvním důležitým mezopotámským národem byly Sumerové, kteří sem přišli už asi ve čtvrtém tisíciletí před naším letopočtem, buď ze severu z hor, anebo z moře. Kamene a dřeva tu sice měli nedostatek, za to tu však byla spousta bažin, a tak Sumerové stavili své budovy z hlíny. Takhle vybudovali relativně velká města, třeba Ur, Lagáš, Kiš nebo Uruk kde žilo až 50 tisíc obyvatel. Hlíny tady bylo dost a tak na hliněné destičky také psali. Kolem roku 3300 před naším letopočtem do hlíny začaly kreslit obrázkovým písmem a pak obrázky postupně zjednodušovaly, čímž asi po třech letech vzniklo klínové písmo. Klínové z toho důvodu, že se do hlíny obtiskával hrot dřevěné větvičky, který měl tvar klínu a zanechával po sobě takové malé trojuhelníčky. Sumerové brzy zjistili, že s hlínou, rybami a rákosem by se daleko nedostali a tak se začalo dálkově obchodovat. Pro kamení a kovy se vydávali podél Perského zálivu až ke zmiňovaným národům v údolí řeky Indu. Kromě písma vynalezly sumerové také vozy na kolech, ale protože neměli pořádné hranice a centrální vládu, jejich civilizace kolem roku 2300 před naším letopočtem zanikla v nájezdu Akadianů. Ti přijali sumerskou kulturu i písmo, ale poučili se z jejich chyby a vytvořili centralizovaný stát s jedním panovníkem. Tím byl jistý Sargon první, který založil hlavní město Akad a dokázal vytvořit první pořádnou říši. Ta ale vytržela jen pár set let a pak začala slábnout. Některá města se začala osamostatňovat, třeba Uma v čele s Lugalzagezim, který sjednotil jižní část Mezopotámie, nebo Lagaš, kterému vládl Gudej. Okolo roku 2000 před naším letopočtem pak přišel do Mezopotámie z dnešní Sýrie nový národ, takzvaní Amorité. Některých původně akadských měst se zmocnili, ale zakládali i vlastní. A protože se za nedlouho centrem stalo opevněné město Babylon na řece Eufrat, budeme jim teď říkat Babyloněné. Důležitým Babyloněnem byl bez pochyby Chamurabi. Král 18. století před naším letopočtem, kterému se podařilo dobít poměrně velkou část Mezopotámie a vytvořit tak starobabylonskou říši. Mimo to také sjednotil všechna platidla, rozdělil říši na jakési kraje, v úvozovkách zavedl kult boha Marduka a ještě nechal do magmatické kamenné desky vytesat klínovým písmem první zákonník na světě, takzvaný Chamurabiho zákonník, který uváděl kruté tresty pro konkrétní přestupky a v mnohem fungoval na principu oko za oko. Když třeba dítě uhodilo svého otce, měla mu být uříznuta ruka. Babyloniané také ve všech větších městech stavili zikuraty. Stupňovité pyramidy, na jejich vrcholu stál chrám, odkud babylonští kněží pozorovali hvězdy a planety. A právě podle planet pojmenovali dny v týdnu, kterých už tehdy bylo sedm, protože spolu se sluncem a měsícem pozorovali právě sedm vesmírných objektů. Jejich názvy dodnes najdeme v některých cizojazyčných názvech dnů. Anglické Sunday nebo německé zonták jsou doslova dny slunce. V Monday je vír měsíc a v Saturday zase Saturn. A v italštině najdeme ještě Materdy, Merkolédy podle Merkuru nebo Venerdy podle Venuše. Kolem roku 16 před naším letopočtem ale odstartoval chaos. Chetíte z Anatolie, což je dnešní Turecko, trli do Babylonu a starobabylonskou říši vymazali z mapy. Pak se ale jednotlivá chytická království nepohodla mezi sebou a chytická říše také zmizela. Toho využili nějací churité ze severního království Mitany, kteří si podrobili staroasyrskou říši východně od nich a pak se dostali do jižní Sýrie, kde válčili s Egyptem. V 15. století se ale chytité zpamatovali, rychle vyexpandovali z Anatolie a říši Mitany okradli o velkou část území. Starobabylonie se pomalu začala vracet díky kasitům a úplně na východě, až v dnešním Iránu, se mezi tím objevila říše Elam s hlavním městem v Susech. Chytité také bojovali s Egyptem, ale pak se spojili proti Asýrii, která se osamostatnila z nadvlády Mitany a stávala se teď novou hrozbou. Národy se takhle mlely a hranice se neustále posouvaly po čtyři století, až do období kolem roku 1200 před naším letopočtem, kdy se situace začala uklidňovat protože jednotlivé říše začaly jedna po druhé záhadně mizet. Nejprve utichly zmínky o chetitech, což způsobily asi Mykény ze západu a nějaké kmeny od Černého moře. Pak padly Babyloniané v bojích s Asýrií a Elamem a jen o pár desítek let později někam zmizel i Elam. V roce 1080 před naším letopočtem se zroutila egyptská nová říše a chvilku později mizí i informace o Asýrii. Co se mezi řekami následujících 100 let, nevíme, ale na pobřeží Středozemního moře se během tohle mizení národů usídlili pelištejci, aramejci a židé z Egypta. Takže můžeme přesunout svou pozornost tam. O kousek severněji, v dnešním Libanonu, se tou dobou navíc začala rozvíjet fénická města. Na židy a feničany se ale podíváme až v příštím videu, stejně tak jako na asiřany, kteří se jako jedni z mála dokázali z tohoto temného období vyhrabat, a také na nové babyloniany kteří po jednom tisícletí vstali z popela. Odkaz na tohle video o Mezopotámii od roku 1200 před naším letopočtem máte tady vlevo nahoře. Pod ním je ještě video o starověkém Egyptě, na který jsme dnes párkrát narazili. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, se poníte dát případně video sdílejte. Já se s vámi loučím a uvidíme se zase nepříště u nějakého dalšího videa. Zatím čau čau.